tohle je Kudláčková. Těší mě. Já jsem švagrová děda vševěda. Vážně? Já jsem původně čarodějnice. Taky čekáte na ucho? Ne, já čekám na Krištofa Kolumba. No, vidím, že si budete dobře rozumět. Kde je Klika? Není. Aby nikdo neutekl. Jenže oni zapomněli, že Kolumbus přijede lodí. Vode, vode. Oni nás tady zavřeli. Není tady někde koště? Ne. Ale dají se tady hrát kuličky. Jestli máš důlek, můžeme si zahrát. Nesahat! Zarache beteme valo ketax. To jsem ráda, že se to povedlo. Honzo, musíš mi poradit. Co se stalo? Kde mám ruce a nohy? Tak se mi zdá, že dostaneme všichni svědací kazajku.